Všechno dobré odpoledne a zároveň se omlouvám, protože jsem po nějakých předoperačních vyšetřeních a trošku to protáhlo. Tak já mám tam zvrchu určené téma zelený kapitalismus, ale zkusím asi říct, že kapitalismus, ať zelený, modrý nebo jakýkoliv jiný, nebude řešení. Jde o udržitelnost života a celého ekosystému na planetě a víme, že udržitelnost není ekologická, jak se to někdy objevuje v médiích. Udržitelnost je skutečně prostě konglomerát ekonomických, ekologických a sociálních otázek společnosti, vyjádřených nějakými těmi indikátory, takže určitě nemůžeme prostě ten stav společnosti měřit HDP, jak to bohužel na celém světě do dnešního dne funguje. HDP je opravdu pouze ukazatelem finančním a nic jiného. A víme, že nijak neodráží nějaké to ani všeobecné blaho, ani konec konců vlastní hospodářství, protože jednoduchý příklad, vyrobí se bomba, zvýší se HDP, ta bomba se použije, způsobí nějaké škody, to se nezmiňuje o lidských životech, ale řekněme materiální škody, ty se napraví, opět se zvýší HDP, a jaksi stav toho objektu nebo fyzický stav zůstává stejný a HDP se nám utěšeně zvyšuje. Tak tudy asi cesta nevede. Konkrétně zelený kapitalismus u nás se projevuje třeba tím známým pojem o prolomení limitu těžby hnědého uhlí v Ústeckém kraji, kdy se staví ekologie protikladu vůči sociálnímu rozvoji a vůči tedy zdravé ekonomice, když tak řeknu. Je to samozřejmě celé nesmysl, protože to je jenom uvažování prostě s klapkami na očích. Business as usual, tedy jsme zvyklí to dělat takhle, tak prostě budeme to takhle dělat i nadále. Tím jako trošičku lípu i do své vlastní strany, i když spíše do lokálních funkcionářů, než do toho ústřední, protože v programových materiálech je to správně dokumentováno, že těžbu a zejména spalování fosilních paliv je potřeba utlumit, a to co nejrychleji. A samozřejmě pokud by se už 10 let mohly prostě v tom Ústeckém kraji jet útlumové programy a zároveň rozvojové programy třeba na výrobu zařízení pro obnovitelné zdroje energie, které by zaměstnalo mnohem víc lidí, než dneska je zaměstnáno v tom uhelném hornictví nebo energetice, takže by to ty sociální dopady, kterými se neustále hrozí, kolik lidí tam přijde o práci, by to nemělo. Zatímco teď narazím na ten kapitalismus a viděli jsme to už trošku například u dolu Paskov, ale já jsem to říkal už několik let dřív, že v okamžiku, kdy se uhelní magnáti, kdy zjistí prostě, že tento biznis nemá další perspektivu, tak to prostě ze dne na den prodají bílému koni, to dotýká, jo? V tom Paskově ještě vyjednávají prostě s vládou, ale může se stát, že nějaký ten nerentabilní důl bude prodán bílému koni a prostě už se ani vláda, ani místní funkcionáři, natožpak tedy tam žijící lidé, prostě od nikoho nedostanou ani korunu. Tak zase říkám, tudy také cesta nevede, abychom to nechávali na volné ruce trhu, neexistuje. No problém je tedy, já to bohužel musím říct, globálního hlediska, protože mým původním oborem byla astrofyzika a já nějak neumím příliš uvažovat v těch malých dimenzích, ať už časových nebo prostorových. Takže já se musím těmi problémy zeleného kapitalismu zabývat globálně. A velmi mě dostala před asi 3 lety přednáška profesora Johanna Rockströma ze Stockholmské univerzity, který tam založil středisko globální rezilience nebo odolnosti toho globálního systému.
A my jako největší, nebo světoví vědci, že panel IPCC se shoduje, že největším akutním nebezpečím pro ten globální ekosystém je změna klimatu, vyvolávaná tedy tými emisemi skleníkových plynů, nejenom CO2, ale minimálně také třeba metanu, který je na stejné, ve stejném množství 25krát účinnější při působení na to globální klima. Ale čili média, pokud se o něčem vůbec zmiňují, tak o globálním oteplování, ale nevíme, že takovýhle rizikových faktorů pro přežití toho ekosystému je dohromady 9. My to víme, že minimálně tedy na té Stockholmské univerzitě se tím zabývají. Ty skleníkové plyny třeba způsobují okyselování oceánu. Samozřejmě tam je bude změna, nebo už probíhá změna potravního řetězce a těch druhů, na kterých nakonec je závislý člověk. Ale jsou i další nebezpečí, která nemají přímou souvislost s emisemi skleníkových plynů, ale jsou neméně závažná. Například změna biodiverzity, tedy snižování biodiverzity, které už dávno mělo být zpomaleno nebo zastaveno, ale bohužel se naopak ještě stále zrychluje. Prostě 9 takovýchhle věcí. A teď přepnu zpátky do té ekonomické oblasti. My tady už dneska nemáme kapitalismus jako za Marxe, kdy prostě jeden továrník obhospodařoval prostě nějakou továrnu se svými, já nevím, 50 zaměstnanci a cítil se za ně odpovědný. A samozřejmě nebylo to v takovém měřítku, tady ta produktivita, že by mohly ohrožovat globální životní prostředí, maximálně otrávili nějaké obyvatele v tom místě nebo faunu. Ale dneska máme kapitalismus globální, taky se mu někdy říká kasinový, protože 99% těch finančních prostředků jsou pouze virtuální v elektronické formě, nejsou podloženy žádnou ani zbožím, zlatem, jako v tom grunderském kapitalismu, natož pak prací, jako v socialismu. Nejsou podloženy vůbec ničím, jsou to spekulativní bubliny. Taky už jsme zažili vlastně počátek téhleté krize v roce 2008, byl přesně způsobem prostě podobnými finančními virtuálními deriváty, které v té Americe praskly. No, takže celý tenhle ten globální kasinový kapitalismus můžeme také nazvat dluhovým kapitalismem, protože dneska už se prostě nedá podnikat v podstatě bez nějakého provozního kapitálu půjčeného bankami. Ty banky ovládají celý ten trh v zájmu finančních skupin. No a aby tyto měly své zisky zajištěny, tak samozřejmě musí být ten HDP, kterým se to měří, musí neustále vzrůstat. Takže nevzroste 2/4 po sobě, tak už je to malá globální katastrofa. Musí stále vzrůstat, čili derivace se zvyšuje. No a když to tedy převedeme do matematické řeči, tak nám to dá exponenciální křivku. No, geometrická řada, exponenciální křivka. A když takovouhle exponenciální křivku uplatníme na jakýkoliv konečný systém, fyzikálně existující konečný systém, tak to vede k jeho zhroucení. Čili nám se tady, hokejková křivka, nám se tady exponenciálně prostě zrychluje ta průměrná teplota, také průměrná teplota oceánu, že otání ledu, ta okyselení oceánu, rovněž prostě neustále zrychlující se čerpání přírodních zdrojů, ztráta biodiverzity, rovněž se to zrychluje. Takže je to podobné, jako když máme kolonii bakterií, já si vypůjčuji teda příklad od profesora Rockströma opět, máme kolonii bakterií v nějaké petriho misce, která samozřejmě také narůstá geometrickou řadou, čili exponenciálně, no a v okamžiku, kdy vyžere všechno ten
živný agár a narazí na ty skleněné stěny, tak prostě končí, ale velkým fofr, vymře to najednou celé. Takže to je asi perspektiva, která nás v tomhle dluhovém globálním kapitalismu čeká. Otázka je samozřejmě, jak rychle, to ještě profesor Rockström nespočítal, ale tím chci naznačit, aniž bych k tomu potřeboval jakýkoliv citát z Karla Marxe, že prostě kapitalismus nemá žádnou prostě cestu rozvoje, je to pouze globální hrozba. Já jako samozřejmě nejsem úplně příznivec nějakých jaksi, já bych řekl, až krvavých změn. Prostě revoluce není zprosté slovo. Sametová revoluce, taky byla revoluce. Takže já jsem příznivec této formy revoluce. Nakonec tady v Česku jsme na to zvyklí, že každá revoluce je tak spíš přejmenovávání ulic a bourání pomníků, než nějaké vraždění, naštěstí tady zaklepal. Takže tohle by se povedlo globálně, že jedním z motorů takové změny by mohlo být zavedení, nebo motor té změny musí být, že se opravdu rozhodující činitel uvědomí, že tudy nejenom cesta nevede, ale že to přežití toho ekosystému se může počítat jenom na desetiletí. Tuhle chvíli. A jedním prostředkem tedy k tomu přechodu na nekapitalistickou cestu by mohlo být například právě zavedení nepodmíněného základního příjmu, o kterém se vážně diskutuje, to už i mezi ekonomy, nejenom levicovými, ale středního proudu. Asi k tomu úvodu tedy, jo, že jsem chtěl započít, že tedy zelený kapitalismus byť může trošku prodloužit to umírání ekosystému, tak ani ten, pokud bude tažen prostě tím tou snahou po zisku, tak prostě nemůže být řešení.